Dneska, když jsem byl v práci, tak mi přišel e-mail, že jsem vyhrál epickou LEGO výhru. Což je prostě soutěž od LEGO o tisíc minifigurek LEGO, takových kosmonautů, které byly posláni do vesmíru. Ono technicky, on to jakoby vesmír není, oni to tak nazývají, ale vesmír mám dojím začíná, někde ve 100 kilometrech, ale to je jedno. Každopádně, tahle figurka je hodně vzácná, myslím si, že pro sběratele je to úplně bomba. Je jich jenom tisíc kusů na celém světě a já jsem vyhrál jednu z nich, takže teď kon mi napsali, že mi ji pošlou poštou, takže jenom čekám, až figurka dorazí a jakmile dorazí, podíváme se společně na to. Teď tady můžete vidět e-mail, který mi vlastně přišel od nich, který potvrzuje moji výhru. A teď teda opravdu nezbývá nic jiného, než čekat, než mi figurka dorazí. Tak jo, hele, je to tady. Balík mi dorazil, mrkněte se na to, je to takhle, v takhle kartonu. Přivezla mi to PPL -ko a úplně bez problému. Takže jdeme na to, jdeme to rozbalit. Je to tady. Pojďme na to, to já už se neuvěřitelně se těším, takže já to takhle rosto, rozstříhnu. Tak jo, jste na to ready, jste ready na otevíračku. Jdeme na to. Oh yes. Mrkejte se na to. Epická Lego výhra. Wow. Ale je to perfektně teda zabalen, skvěle. Já to vyndám. Tak, krabiče dáme na stranu. A je to teda takovejhle balík. Mrkejte se na to, je to zabalen v bublinkový folii. Je to řádně zabalen, opravdu pěkně ochráněn. A můžete vidět nápis epická legový hra. Ať si to zbytečně nepoškodím. Už slyším, jak to tam chrastí, ta figurka. Wow, ok. Nice. Takhle teda vypadá krabička, když ji vybalíte už z bublinkový folie. Tady to vypadá, že je normálně samolepka, nalepená, epická Lego výhra. Jinak ze stran prostě takhle, takováhle fialová krabička a jdeme to otevřít, hele. Tady je to na magnet. Wow, nice. Mrkejte se na to. Když to rozbalíte, tak tam máte napsáno vlastně číslo vaší minifigurky. Tohle je certifikát ohledně téhle minifigurky. A vidíte unikátní číslo tvé minifigurky LEGO. My máme minifigurku 556. Naš astronaut úspěšně dokončil svou dobrodružnou vesmírnou misi a teď doputoval až k tobě. Tady máte datum letu 21.5.2023 a výška letu 35 030 metrů místo odletu Partizánské Slovenská republika. Wow, já to teda opatrně vydám, hlavně, že to nějak nezmuchlám. Ty jo, to přemýšlím, že si dám dokonce do nějaký vytrinky uh, vitrínky, nebo možná, že si to normálně zarámuju, tenhle ten certifikát. Hlavně si ho nechci zbytečně nějak ušpinit, ještě vidíte, jak to krásně leskne. Ten nápis LEGO a epická LEGO výhra. No a co tady máme dál? Takže pak tady máme nějakou jakousi vizitku a tady je napsáno. Naše minifigurka LEGO splnila svou misi a dostala se až do míst ve stratosféře, kde působí nekontrolovatelné externí vlivy. To mohlo ovlivnit materiál minifigurky a tím pádem už nemusí odpovídat nejvyšším standardům kvality a bezpečnosti, které LEGO Group u svých dodržuje a na které jsou naši zákazníci zvyklí. Vaše bezpečí a spokojenost jsou naší prioritou. Proto, proto bychom vás rádi požádali, abyste byli při používání produktu obezřetní a dbali na jeho správné a bezpečné využití. Jo, takže takový jakoby disclaimer že ten led vlastně té minifigurky mohl nějak ovlivnit ten materiál jako takový, protože že se to dostalo do podmínek, které nejsou jako běžné, takže, takže tak. No a co tady máme dál, hele, wow, já už ho vidím, toho figa, nice. Další tady máme, takovýhle letáček, epická legový hra, poskládej si vitrínku z kostiček Lego a ozdob si ji podle sebe. Další letáček, kde vlastně můžete vidět vitrínku, do kterými ho postavíme toho našeho kosmonauta. No a teď už nás tady čeká Jasně, čekají nás tady dva pitlíky. Tím prvním je tady samotný Lego kosmonaut. Je tady, koukejte se na něj, nádherný. Má i takovýhle bílej podstavec. A wow, to je neskutečný. Já ho, já ho hned vyndám, jenom ještě koukneme dál. Další tady máme tu vitrínku. Ta se nachází takhle v samostatném balení zase. A tu si teda složíme. To je jasné. tu poskládáme. Koukám, že tady asi není ani žádný návod na to takže to asi nebude zase tak těžký, když to není návod. No a pak můžete vidět, jak je takhle ještě ze spoda ta krabička vystlaná a pod ní už dál nic není. Ještě tady, jo, hele, ještě tady byla takováhle samolepka, epická LEGO výhra, si můžete někam asi nalepit. No a to je vlastně všechno, co se nachází v krabičce. Malu to teda takhle vysypu. No, no je tam docela dost malých dílků. A vy si to, jak tam je napsáno, můžete ozdobit vlastně úplně podle sebe, jo. Tak, tohle by mělo být teda vše venku, jo, super. Jo, já předpokládám, že teda asi se mám řídit jenom dle tohohle obrázku, což jako... Jde to, jde to z toho složit, takže... Uh, já to jdu postavit podle toho obrázku. Tak jo, hele, vitrina je postavená, můžete vidět, je velmi jednoduchá, ale myslím si, že zcela funkční. A vlastně tohle to všechno ostatní, tady, tady ty doty už jsou čistě na dozdobení té vitríny, že? vy si tady můžete něco vyskládat nebo tak, což já asi zatím nevyužiju, tady to můžete vidět na obrázku, jak to nahoře vypadá. Já zatím to tam asi dávat nebudu, ale jdeme tam umístit toho kosmonauta, jdeme se konečně na něj podívat. Tak jo, pojďme ho rozbalit. Hlavně opatrně, ty jo, protože nerad bych si ho jakoliv poničil. Tak pojďme, kamaráde. Tak, a tady ho máme. Mrkejte se na něj. Kosmonaut, který byl ve vesmíru. Wow, koukejte na to. Nádherný úplně. Můžeme sundat tu. Já, si, já ho úplně moc nebudu zbytečně trápit. A tady koukám, že je trošku špinavý, dobrý. Jinak úplně bez problémů, žádný misprint, nic. Vypadá fakt skvěle, úplně nádherný, prostě bílej, klasický kosmonaut, ale v tomto případě speciální. Přidáme ho takhle na podstavec, no a pojďme ho vložit do naší vitrínky. Hele, takhle krásně on tam zapadne, úplně přesně. Jo, takhle ho tam připevníme. OK, fail. Tak jo, hele. Kosmonaut je na svém místě, je umístěn ve vitríně. A pojďte se, mě ta vitrína fakt líbí, já asi na ní možná ty doty ani dávat nebudu, mě se líbí, když je takhle decentní prostě, ještě uvidím. A každopádně, podívejte, je tam vystavený, je tam pěkně schovaný před prachem. Před světlem teda ne, ale, hele, přece ty, zase je to bílá barva, takže je třeba dávat na to pozor, nedávat to úplně na přímý sluneční svět, ale jo, to já nějak, to já nějak zařídím, ale vystavím si ho, to je, to je bomba, mrkejte se na to prostě, ve vitrínce. Krásný kosmonaut. Jsem mega rád, že jsem, že jsem vyhrál. Fakt, mám z toho obrovskou radost, jo. Tak jo, hele, takže ještě jednou. Naše minifigurka, náš kosmonaut je kosmonaut číslo 556. Určitě budu rád, že mi napíšete do komentářů, kdo jste vyhráli, jaký máte číslo vy. Třeba, třeba se najde někdo, kdo má, nevím, jedničku, dvojku nebo něco takového. Figurka je nádherná, mám z toho fakt obrovskou radost a určitě si ho vystavím a Nemůžu furt že jsem ji vyhrál, tyjo, protože já jsem nikdy v žádné soutěži nevyhrál ještě v životě, takže tohle je moje úplně první výhra a ještě takhle prostě pro mě fakt jako obrovská, já jsem fakt nadšený. Myslím si, že minifiga hodíme někam semka k figurkám, někam tady nahoru, ještě k němu určitě dám i tu krabičku. A myslím si, že to bude vypadat super. Vlastně já tady mám ještě velkou podobiznu tohohle figa, což je úplně úžasný, tak sobě skvěle ladí jako. Mrkejte se na to, ale zatím jsem dal tady takhle, potom ještě uvidím. Skvělý je, že fakt to ladí s tím obrazem, že vlastně to je zase on, že jo. Takže to je fakt nějaký osud, prostě epická LEGO výhra. Nemůžu tomu věřit. Další, jak to změníme, nebo tak uvidíte další v LEGO vlogách, takže sledujte určitě LEGO vlogy. Máme ho doma kosmonauta a děkuji i vám za neskutečnou podporu, prostě <laughs> je to super, je to skvělý. Doufám, že i hodně z vás vyhrálo dalších. Určitě pochlupte se dolů do komentářů. Budu moc rád a pokud se vám video líbilo, zanechte like, zanechte určitě odběr, jestli mě ještě neodebíráte. Budu mega rád, když zanecháte ten odběr. Jdeme na 10 000 tam na ten rok. Díky moc, mějte se fajn, vidíme se u dalších videí. Zatím, ciao.